proč soupeř šel na druhou stranu, když to mohl ukončit. On si z něho dělal srandu, ne? Wow, Scooby si dělal srandu a tak mě to doplatil, to je idiot. Nazdárek všichni, to je Pepis a vítám vás u další sobotní kompilace. Jak všichni víte, tak mi můžete poslat vlastně záběry nebo epic momentky z Clash Royale do e-mailu, který najdete dole v popisku. A no, myslím, že to už tady to běží už několik týdnů, takže se do toho pojďme pustit, myslím, že všichni víte, o co jde. No a pojďme se na to dát pustit, máme tady prvního Vojta a Číňana, takže Vojta a Číňan hrajou proti sobě, ježišmarja, Číňan. Je to tady na takový 193 a 173 životy, jsem zvědavý, kdo vyhraje. Musím se podívat, tady kdo běží, já myslím, že to bude ho Grider určitě. Já jsem, what? Tak to jsem nevěděl, že má soupeř Freeze, ale jinak dobře, vyhrál to je Ugor a Ana. Jinak by to určitě dal, ale vždycky si musíte šetřit trošku i na ty gobliny. Já se nějak omlouvám, já jsem trošku nemocnej, ale jak vidíte, tak každý týden musí vycházet o kompilace. No a máme tady další zápas a tady je Zbina. Poslední vteřina do prodloužení a má 919 na životech, tak jsem zvědavý, kdo vyhraje. Neříkejte to, že to ještě otočí. A teď by to měla stačit bohatě raketa. Ale to stačit nebude, jak vidíme, tak raketa není tak rychlá přes celou mapu a vyhrává Zbina, takový štěstí. Mám potom se podívat dál, co tady máme. Další to máme Slogan SK, ten běží vlastně, ten má 85 na životu na věžce a na něj vlastně se řídíte Giant, to jsem zvědavej. Wow, zbyl jeden život, ale to by možná, kdyby použil ten Goblin Barrel, ale jej, tak špatně položený Goblin Barrel. Kdyby ten Goblin Barrel byl líp položený kolem věže, tak by to vyhrál za každou cenu soupeř. Lol. No, takže musíte na poslední chvíli nesmíte znervoznět a musíte tam dát ten Goblin Barrel správně. Tady byl toho příkladem. Kuhl 9000 CZ, na něho se řítí raketa, která určitě stačit nebude, to víme všichni, to musí být dvě rakety. Ale Hog Rider, jo, tak to jsem zvědavý. To stačit nebude. Hog Rider 86 a log nebude stačit, to musí být jak dva životy. Ne asi. Dva životy, to si nevšimíte, já mám dneska návštěvu. No a každopádně dva životy a vyhrál to Giant Larry. Dobře on, dejte mi vědět, jo, jestli někdo takhle onemocnil teď v létě, nebo v létě, skoro v létě. Protože já jsem na to fakt hrozně bizarně, doufám, že to i nenaruší dnešní video. Natáčím pořád a myslím, že jsem plný energie uvnitř, ale venku moc ne. A jinak tady máme teda velký push na Blizzard CZE. Na ně se řítí velký Royal Giant. A neříkejte, že to jako točí balon nebo Royal Giant, to jsem zvědavý. Ale jeden damage a teď by stačil bohatě ten zap, nebo se stíhat zap, aha. Zap nedává dostatek životu, lol, takže Blizzard vyhrál o jeden život, dobře. Hele, dneska máte celkem dobré záběry, takže tak mi napište dolů do komentářů, co si o tom myslíte, co vám tady posílají, jestli se vám to taky stává nebo ne. No a my se budeme podívat dál. Ivanos 27. Na Ivanose 27 má už jenom na hlavní věžce 16. Co takhle Fireball na toho... Aha, kdyby to použil Fireball na Hog Ridera, tak by to vyhrál. Si myslím. Wow, teď je to fakt napínavý. Hog Rider, Sheepy, Ice Spiritka, what? Lol, tady byl někdo greedy a to se mi taky stávalo, že jsem z greedy, že to chci ukončit a potom to prohraju. A tady to baví hra Ivanose jen tak tak. Potom tam máme Andrev, 5 vteřin prodloužení. Tohle to bude remíza určitě, ten zap nebude stačit. Nebo že by to ještě vyhrál, to pochybuju. Lol. S jedním životem jen tak taky, tak to by mě naštval, kdybych to instaloval. Je to tam na Kishosove, na něho se je to 200 na 300, tak to jsem zvědavej. Prodloužení jsou, ty šipy byly příšerný. A ok. Taky stačí nebude,
Banditka to vyhrála místo dvou spelů, dobře, ona. To se dalo ale čekat, když vlastně soupeři Ingridy, potom tady mám Kupča. Neříkejte, že to Kupča Elite Barbarians versus Mega Knight. Ten lock byl dobře udělaný. Ale neříkejte mi, že to Mega Knight zničí celý. Stačí jenom ubránit krásně. LOL, dobrý prediction. Kupča velmi dobrý prediction. What? Prosím? Miner? Jejku, i když Kupča měl tak dobrý prediction, tak to prohrál, ale jen o dva životy, takže smůla, ale tyjo, fakt well played, bych řekl fakt dobře odehraný zápas. Proto máme Lukáše, ten má 20 životů na věži. A řítí se tam Hograj, Hog, to je Lok, ne Hog. Lok se tam řítí a vidíme, že Mega Knight skáče mnohem rychleji a vyhrá to Lukáš. To jsou fakt dobrý zápasy vlastně tady ten týden. Já tyjo, škoda, že jsem nemocnej, protože tady to by bylo fakt super. No potom tu máme další zápas od Ugonyho, ten má 97 na věžce na 20 vteřin, to by měl soupeř vyhrát, ale běží se mu tam obří peka. To nevím, co udělal soupeř, já bych tam dal teda golema. To by aspoň mělo trošku ten čas získal. No a tak tady to vyhraje určitě Pekka, protože Pekka to úplně zničí. Wow, ale zbyl mu jeden život u Gunimu. Takovej laker, to byste lakeři hrozný. Jdem dál. Já si myslím, že dneska je to video, kde je nejvíc jeden život jenom, wow. Nevím, jak se vám to povedlo přes jeden týden, no. To máme Ondra a Typhoon. To byl jeden život na věži, 20 vteřin a teď to soupeř otočí určitě. A co, obrání někdo Majna? Nechtěl bych, no a potom tu máme Kubu. Na Kubu se řítí, jak vidím, tyjo, to někdo hraje, jo. Barbarian Barrel. A že by to nebude stačit. Log taky stačit nebude. Jeden život. Vidíčky, log ubírá 84. Nebo 84, většinou, jak tady vidím, tak většinou ubírá 84 z těch zápasů, co mi posíláte. To jsem nepochopil. Proč soupeř šel na druhou stranu, když to mohl ukončit? On si z něho dělal srandu, ne? Wow, z Kuby si dělal srandu a tak mě to doplatil, to je idiot. Nechat mu tam jeden život a jít si na druhou běžku, wow, to je troll. My to tam máme v 8, takže wait. Wait je v prodloužení, ale má tam velký push připravený. To jsem zvědavý. Zase špatně položený Goblin Barrel. Wow, 32 na životu. Škoda, já bych byl rád za tu remízu, co tak dělat. Potom tu máme Movit. Movit tu má obrovský push na něho. A neříkejte, že to otočíš, je raketa od soupeře. Wow, a neříkejte mi, že to Prince celý otočí. To není možný. What? Prince to zachránil celý. Oproti raketě, Baby Dragon a tak. Wow. Dobře, Prince. Dobře to zachránil celý. Potom tu máme dalšího, Adama. Adam tu má 675 na věži. Na věžce teda a má tam už jenom 79 životů. Shipy by měly většinou stačit, pokud není moc nízký level. LOL, Adam tam dal, cože? Adam dal heal na Giant Larry. Wow. A teď to ještě... What? Tak zase špatný položený barel a zase prohraná hra. Soupeře samozřejmě. Well played, no. 2v2. To jsem zvědavý. Raketa, balón, co bude rychlejší? To bude... What? To fakt vyhráli, kluci? To jsem si fakt říkal, že to není možné, aby to vyhráli, ale OK, well played. No a potom to máme Krafy.cz, ten má 290 soupeř a tam se na něj řídí raketa a Magic Arch by měl být. Wow. Takže tady máme první zápas, kde byla raketa rychlejší. Wow. To byl rychlejší, raketa nebo Giant? Omlouvám se, podívám se na to, tak to bylo tak rychlý. Wow, tak to byl Giant, byl pořád rychlejší než raketa. Ne, ono to bylo naraz, akorát že Giant získal 3 korunky, mezi tím co raketa získala jenom 1. Takže 2, takže vyhrál Krafy. Potom máme další zápas, Hamšík. Na Hamšíka v prodloužení, vlastně teď musí dorovnat věžku, nevím jestli ji dorovná. To naštveno. Máme tady další 2v2, na ně se řítí balón. A 22, teď stačí jenom minor jeden hit.
What? A on se začal fokusovat na princesku. Ježiš, ještě lock to dále, lol. Tak tohle to bylo fakt dobrý, well played, jo. Jak úplně znehybnit minera, a to je taky tím, že soupeř neumí dávat, že jo. Jak vidíme, tak soupeř to fakt neumí dávat, dal to vedle přímo princesky. Což je lol. Takže i placement je hrozně důležitý. A ten lock to taky zachránil. What? No nic, lidi, to bychom měli vlastně na závěr tohleto videa. Tenhle týden. Já myslím, že to dá se říct, že tady ten týden byl jeden z těch nejlepších týdnů, co jste mi kdy poslali záběry. Jen tak dámy, takovýhle posílejte záběry, protože jsou fakt dobrý. Je to tady i vidět, že ne vždycky vyhrajete vy a vždycky zbydou fakt epic momentky nebo takový záběry, že prostě vám zbydou málo životu, nebo to prostě dokážete otočit, nebo to soupeř dokáže otočit, nebo prostě děláte takové chyby, které vlastně vám prohrajou zápas. Ale fakt dobrý, tady ty záběry se mi hodně líbí. Takže jestli máte takovýhle záběry, tak mi to pošlete dolů. Dole najdete vlastně v popisku teda e-mail, kam mi můžete zasílat všechny takovýhle záběry. Jestli budete posílat takové záběry častěji, tak budu hrozně rád a fakt se těším na příští týden, co přijde. No a nezapomeň tam hodit like a když tak komentář, protože budeme potom všichni vědět, i ty, co vlastně posílají tyhle ty záběry, že Clash Royale není mrtvé, protože já v tom věřím a budu to stále točit a budu to stále hrát a doufám, že i vy. No a já se s vámi tady loučím do příštího týden. Mějte se lidi, čau, čau, doufám, že se uzdravím do té doby a mějte se lidi, čau. Já se budu uzdravovat.